Zdravím všechny diváky, moje jméno je Mrkev a vítám vás u dalšího dílu ze série představení snapshotu. Dnes tady máme snapshot 12V23A a toto je takový menší snapshot, který přidává pár změn, pár novinek, ale většinou upravuje ty změny, co byly předtím. Hned se na to vrhnem. První novinkou, co tady máme, je, že hra jde zase pauzovat. Je to skvělé. Normálně, jak vidíte, prší, neprší. Já si hned vypnu ale déšť, protože nechci, aby se mi to sekalo. No, chtěl bych ještě zmínit nějaké věci, co třeba zapomněl Vojtýp a kvůli toho bylo hodně komentářů, hodně záporných. Jak jste mohli vidět, takovou zase novou novinku je, že ten déšť nepřestane hned, ale prostě postupně se prostě vyjasní jako v normálním světě. A teď to, co zapomněl Vojtyv, nějak mu to nevyčítám, že něco udělal špatně, ale hodně lidí si stěžovalo v komentářích. Nejčastější věc, co se tam zmiňovalo, je, že Jeb ponořil Minecraft úplně nejníž, co může, protože XP farmy už nefungujou, není to tak, XPčka z mobu stále padají. Jenom to prostě nebylo řečené a nemysleli jsme si, že to lidi nepochopí. Prostě teď padají XPčka, když se těží, peče a plní se achievementy, plus se dostávají XP pořád z mobu. Nebylo to zrušené, jak jste si někteří mysleli. Takže pro ukázku mám tady zombika, normálně ho zabiju a vypadly z něho XPčka. XPčka z mobu zůstávají pořád, takže XP farmy fungují nadále. Další taková věc, je to hodně raritní věc, ale může se to stát a chtěl bych vás na to upozornit, abyste nebyli překvapení, je, že z enderportálu enderportál vlastně může spawnovat pigmeny, to znamená, že i v tomhle světě se můžou objevit pigmeny, takže pozor na to, ale proto je velice vzácné, neskoušel jsem to, ale necháme se překvapit, v plné verzi si to náhodou neodstraní. Další věcí je, že do inventáře přibyly konečně lektvary. Předtím z té lektvary buď si museli uvařit, nebo jste si ji dát přes too many items. Teď jsou přímo v tomhle inventáři, což je skvělé. Další věcí je, že do inventáře už nejde vyhledávat. Mačkám na klávesnici, možná slyšíte, vypíná to zase jde Ečkem. A pokud chcete vyhledávat, musíte smartovat ten kompas a tady psát. Vyřešili to krásně, Mojam. Stačilo fakt taková jednoduchá věc a je to krásně vyřešené. Jenom když opustíte inventář v hledání, tak se zase objevíte v hledání. Možná to zase dořešit, že se to zase dá na nějak building blocks, ale uvidíme. Necháme to tak, uvidíme, jak to bude. A poslední věcí, co je ještě z minulého snapshotu, je, že se může vařit kyblíkem z lávy. Prostě si tam dá kyblík z lávy, láva se sebere, kyblík si můžeme zebrat zpátky a vaří se. Předtím to šlo sice taky, ale kyblík byl sežrán, takže jste o kyblík přišli. Teď se to nové zebralo, ta láva je fakt na hodně použití, uvidíme, dal jsem tam jeden stack kamenů, tak uvidíme, co se stane za, až všechno řeknu, tak kolik toho bude. Teď přejdeme k novinkám. Ve verzi 12V23A do inventáře byla přidána položka, jako je End Portal. Je to takový ten kamínek, do čeho musíte dát ty Eye of Ender a konečně už ji můžete najít v inventáři. Dále, jak Vojtyv říkal, maximální level je teď 30 a zase nastavili trošku změny s expením. Takže na level 30 potřebujete pouze 835 expů. Ta jedna kulička je 1 exp, takže to zase není až tak mnoho. V předchozích verzích byl maximálně 50 a na 50. level jste potřebovali 4625 expů, což je strašně moc. Teďkom ty levely půjdou strašně rychle nahoru a tudíž ty enchanty taky půjdou, každý bude mít enchanty. Uvidíme, jestli to ty hře prospěje, já bych řekl, že ne každý si oenchantoval zbraň, teď to bude takové, že když se něco nepodaří nebo to ztratíte, tak si ten enchant uděláte znova. Pro představu, ve staré verzi Minecraftu na level 30 jste potřebovali 1800 expů, teď potřebujete 835, což je přibližně asi o polovinu méně. Dále,
XP se získávaly lineárně, to znamená, že na level 1 jste potřebovali určitý počet XP, na level 2 jste potřebovali stejný počet XP. Teď to je takhle, že do levelu 16 potřebujete na každý level 17 XP. Takže když získáte 17 XP, tak jste dvojka. Když získáte dalších 17 XP, tak jste trojka. A tak dále až do levelu 16, kde na 17 potřebujete 20, na 18 24, na 18 26 a tak dále až do hodnoty 59, takže na level 30 potřebujete 59 XP. Ano, vyhledávání jsem říkal. Tak. Vylepšená věc. Teď už spíš budou vylepšené věci než při nájem. Tady tato šňůrka, to už vám Vojty ukazoval a ukazoval vám, že tady ten blok dával někde tady a tady už to zapojit nejde. Teďkom šňůrka jde zapojit až do vzdálenosti 40 bloků, což je hodně, ale hodně daleko na takovou šňůrku. Tady mám napojenou redstone pochodeň, takže zhasne. A nová věc, co v ní byla upravena, je, že ten detektor pozná bloky. Takže to znamená, že když přes to projde kráva nebo zombík, já to zeberu, teď na tom stojí zombík, jak vidíte, a kdybych ho, tak a teď toho slezel, jak jste si mohli všimnout, a torčka zhasla, teď zase svítí, já ho trošku nalákám na sebe, teď když půjde přeze mě, tak to zhasne. Takže teď to reaguje na všechno, a i třeba na lokomotivu, tak. Super, dá se to využít na určitě nějaké pasti, bude se to lépe provadit ne třeba s pleasure plateama, které jsou trošku nápadné, toto je trošku méně nápadné, přece jenom když to bude někde hodně daleko schované a vy tak budete, tak když se podíváte z dálky, vidět to nejde, jen kdybyste si přiblížili, tak to začnete být vidět. No, moc to vidět nejde, takže určitě ty budou skvělé pastí. Další položku, co tu máme, loďky. Loďky jsou nyní rychlejší, rychleji zrychlujou, už nejsou takové pomalé, lépe se ovládají, což nevím, necítím nějaký rozdíl, ale jakože už to není takový ten sekavý pohyb, ale furt mám taky ten pocit, že by se to sekalo, nevím proč. A prý jsou, ale já jsem to zase měl. Prý jsou trošku světlejší, možná jo, ale jo, jsou takové světlejší. No. Máme tady poslední dvě věci a tou je, že tady tento pleasure plate, když na něj šlapneme, tak nám ta torčka zhasne. To bylo i předtím. Když jste na to hodili nějaký blok, tak to taky zhaslo a bylo to zhaslo, dokud ten blok nebyl zebrat. Teďko to reaguje i na vystřelené šipy. Střelím do toho a zhasnu to. Trošku jsem nezjistil, jak ten blok, nebo ten šíp zebrat, protože ten šíp se do toho prostě zaboří a už zebrat nejde. Možná po čase povolí, to nevím, to jsem nějak neskoumal, ale prostě já bych řekl, že to bude, že prostě to do toho zapíchnete a už to nikdy z toho nedáte. Takže to bude svítit, nebo spíš to bude zhaslé na pořád. A poslední novinku, co tady máme, je věc, kterou jsem pořád vytýkal Minecraftu, ale týká se pouze multiplayeru, možná někteří tušíte, tady zase mi něco chodí přesto. Ještě se stává, že prostě ty šňůrky se tak někdy občas dají nahoru. Ne, já to zničím. A tou věcí je, že třeba když někdo ničí blok, tak vidíte, že tam je taková ta typická animace, jak ten blok se boří. No tak si to musím zase napsat. Tak, když něco bořím, tak tam máme taky ty tečky. To teď bylo přidáno multiplayeru, to znamená, když někdo nějakým krumpáčem nebo rukou těžil trávu, tak jste neviděli ty tečky. Ty ale jdi pryč. No, a teď když bude někdo v multiplayeru těžit třeba nějaký kámen krumpáčem, tak vy to uvidíte, že on zrovna ten kámen těží. Je to příjemná novinka, pak se mi líbí, protože jsem někdy nepoznal, co ten člověk kope a teď to bude nádherně vidět, který blok kope a abyste mu nekopali, taky do toho. No, a to by bylo úplně pro tento snapshot všechno. My se podíváme do pece. A jak vidíte, máme kousek ubraného a máme vypáleno 38 kamenů. Troufám si tvrdit, že to dokáže vypálit takové 2-3 staky kamenů, možná víc, nevím, ale jak vidím, že to má fakt jenom kousek ubrané, tak možná i 4. Neměřil jsem to nějak, musíte si to zkusit sami.
A když se kouknu na svůj papír, tak to by bylo asi pro tento snapshot úplně všechno. Jak už jsem říkal, tento snapshot spíš byl upravovací, než co do ty hry bylo přidáno. A můžeme se těšit na další snapshot verze 12v24a, který by měl vyjít zase za týden ve čtvrtek. Toto video nejspíš uvidíte v sobotu, doufám. A ještě jsem chtěl říct, jak jsem v minulém Edru říkal, že chystám novou sériu na Kybernautech. To je pravda, první díl už mám natočen, jenomže teď nastal taky problém, že mi nešlo nahrávat na YouTube, byl tam nějaký problém, možná zase nějaký bug nebo něco, nešlo to. A takže si tím omlouvám, že teďkom žádné video nebylo, nenahrál to nikdo z Kybernautu, nevím, co se zase dělo, ale prý už to je zase spraveno, tak se možná v brzké době můžete dočkat toho videa. Já doufám, že se vám bude líbit, dávejte tomu lajky, protože já potřebuji vědět váš názor, jestli vám se to video líbí, akorát si pavouk. A když uvidím, že se vám líbí, tak to budu točit dál. Pokud vidím nulovou sledovanost, tím nechci říct, že by tam byla nula, ale že by tam třeba bylo 800, 1000. Na tak velkém publiku, jako je Kybernaut, to je vážně škoda. No, nebudem dále kecat, pokud se vám toto video líbilo, toto představení snapshotu, dejte like, určitě. Pošlete to svým kamarádům, aby věděli, co se nového v Minecraftu stane a těšte se na další snapshot. Tak u dalšího.